Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Siriuscastu, kde se budeme snažit mladým posluchačům přiblížit to, jakou děláme službu, jak děláme naši službu, jakou nabízíme kariéru a co vlastně všechno ostatní se dá díky spolupráci s námi získat. No a koho jiného bych si měl pozvat do tohoto dílu než mladého člověka, nadějného parťáka Adama Sodomku. Adame, dobrý den. Dobrý den, Tomáši, a zdravím všechny posluchače. Jsem rád, že jste si našel čas, protože vím, že poslední dny to máte hodně narvaný. Samozřejmě osobní život, ale škola, práce, projekty, že jo, je tam toho hodně. A jenom mi řekněte, co třeba dneska vás všechno čeká ještě a co už máte za sebou? No, dneska to byl právě mazec. Já jsem měl ráno, než jsme měli týmovou poradu, schůzku s klientem, kde jsme řešili zabezpečení a zajištění jeho příjmu. Hned ze schůzky podpisový jsme šli právě na poradu, kde jsme vyhodnocovali minulý měsíc. Řešili jsme inspiraci napříč jako kolegů, kdo co zažil, aby jsme zjistili vlastně, s čím se potýkáme a obohatili se. Hned vlastně z porady jsem jel do školy, kde jsem měl zkoušku, kde jsem prezentoval semestrální projekt. Z toho jsem jel sem, takže jsem dneska teďkon tady. A pak se vracím znova do školy, kde mám další zkoušku a po zkoušce jedu do kanceláře, kde v rámci Syria děláme výběrovou stáž pro studenty vysokých škol a dneska to otvírám prvním seminářem. Nádhera. Takže kruh se trošku uzavírá, protože vy jste vlastně tu kariéru s náma začal prostřednictvím studentské stáže. Aha. Ale k tomu se dostaneme za chvilku. Ještě bylo dobré, abych vás jako lehce jako uvedl a diváky a posluchači seznámil, kdo jste. Tak já udělám takový krátký úvod a vy to potom dokreslíte. Jo? Vy, jestli se nepletu, tak jste v oboru financí 3 roky, něco málo přes 3 roky. Samozřejmě se věnujete té poradenské práci, ale já vím, že vaše talenty jsou jako v komunikaci s lidma, výběr lidí, máte potenciál ve vedení a rozvoji těch lidí, takže myslím, že tam hodně jako rezonuje ta manažerská kariéra v budoucnu a další projekty, které jsou s tím spojený. Už jste školitel, že vlastně věnujete hodně času různým open seminářům a aktivně se věnujete sociálním sítím, kde jako hodně srdnatě propagujete naši službu, vůbec přidanou hodnotu té služby, finanční gramotnost, nějaký podnikatelský návyky. Takže na to, jako vlastně, jak jste mladý, tak toho děláte docela dost. Máte ten pocit? No, je to otázka, je to úhel pohledu. Myslím si, že lidi v blízkém okolí si myslí, že toho dělám až a rádi by si ukrojili z mýho času víc prostoru pro sebe, protože se přiznám, že jako třeba kamarády někdy nechtěně zanedbávám. Není to myšleno blbě vůči nim, ale když člověk má hodně rád to, co ho baví, tak je jako snadný sklouznout do toho, že se nechá celý pohltit a pak je to vlastně těžký, no. Tak ale ze svýho pohledu bych řekl, že bych tomu chtěl dávat ještě víc. No a my se, Adame, podíváme na to, jak to celé začalo. A protože my dva jsme se společně potkali na mé přednášce na vysoké škole, a kde vlastně já jsem úplně vlastně netušil, jaký jsem začal psát příběh tím, když jsem za váma přišel, že jo? No to já jsem taky netušil, co jste způsobil. Vlastně, pokud bych to teda měl nějak v kostce říct, tak to bylo, já jsem přišel na přednášku, kde byla od někoho z exteru, to znamená, že to neměla paní profesorka, ale měl to někdo z trhu, aby to bylo praktický. A pamatuju si, že jsme si sedli s kámošem k sobě a říkáme si, ježiš, tak ještě, že jsou za to body navíc, že jsme tady, odsedíme si to a jdem pryč. No a otevřeli jsme notebook, my jsme občas jako během té přednášky, teď to prostě řeknu upřímně, nedávali pozor a věnovali se nějakým i svým věcem. A vy jste před přednáškou přišel k naší lavici. A vy jste tak jako šel, já si říkám, tak to je asi ten člověk, co jako bude mít tu přednášku. A teď vy jste nás požádal, jestli nemáme papírový kapesník, že potřebujete smrkat. A já jsem jako šáhl někam do kapsy a měl jsem balení kapesníčku a úplně si přesně pamatuju, jak vám to dávám a ještě jak úplně si pamatuju ten svůj úšklebek a říkám, klidně si to nechte, to je dobrý, ať nemusíte jako pak žádat víc. A vy jste se úplně jako usnul úplně s lehkostí a říkáte, ne, zbytek si nechte, ta přednáška vám změní život a vy po ní budete brečet. A odešel jste, vrátil jste mi to a odešel. A teď já jsem se kouknul na toho spolužáka v těch 20 letech a říkám si, slyšel jsi to, jak mi tady může přednáška změnit život. Úplně jsem se tomu trochu vysmál, ale vlastně když bych věděl, jak mě to změní život a že vlastně po nějaké době sedím tady, tak mě to obrátilo život úplně vzhůru nohama, pozitivním směrem. No a myslím, že jste ušel jako velký kus práce.
ale samozřejmě jako ten osobní kariérní rozvoj není jen tak, není to zadarmo a není to hned, když je to poctivý. A jaký byl teda ten proces dál? Vy jste vlastně šel právě na tu naši studentskou stáž? Jo, přihlásil jsem se na výběrovou stáž na konci přednášky. Tam si přesně nepamatuju, z kolika jste vybírali, ale vím, že to jako poměrně velkého počtu se vybíralo na 15. Tam jsem prošel nějakým pohovorem, na který jsem původně nejdřív ani nechtěl jít. Říkal jsem si, stáž, vlastně co to bude, že jo, finance, asi jako, tam bylo spoustu otazníků, ale řekl jsem si, že to prostě zkusím. Tam jsem potkal vlastně kolegu mýho garanta Lukáše Hlavičku, kde jsem jako pochopil, že to byl člověk, který jako vůbec nepadlo téma financí, vůbec žádná jako nic jako takového v vozovkách sprostýho, ale bylo to o tom, že bych právě byl součástí stáže, kde by se to zaměřilo na osobní rozvoj, komunikaci, prezentování, vyjednávání a tam jsem si říkal, že to jsou celkem zajímavé věci, které ve škole nikdy nepadly. Ve škole to byla teorie a tak dál a tohle mě přišlo zajímavý, tak jsem nějak udělal dojem na tom pohovoru a dostal se na stáž, kde mě jako vlastně každý téma dával obrovský smysl, protože to bylo konečně něco praktického, co jsem mohl využít, ať můj život šel kterýmkoliv směrem. Prostě jako vyjednávání nebo komunikace, tak i kdybych dělal A nebo B, tak jsem věděl, že to se mně hodí. A tam jsem se začal potom víc, jako o tom víc bádat. Narazil jsem na téma finanční gramotnosti, díky vám. A tam se mě otevřel svět, kde jsem si řekl, je mi 20 a to nejdůležitější téma, co jsou peníze, mi celou dobu bylo jako ukrýváno a tam jsem do toho skočil po hlavě a šel vlastně za váma na pohovor, že mám zájem o práci. Mm-hmm. Já jsem rád, že to takhle hezky říkáte, protože se naplňuje ta naše jako vize, kterou jsme to dřív dělali. To znamená dělat jako inspirativní přednášky, ať už na vysokých školách nebo kdekoliv jinde. Potom dát možnost těm posluchačům se účastnit nějakých dalších našich projektů. V tomhle případě to byla studentská stáž. A tam opět ty studenty překvapí tím, že to není taková ta masírka, na kterou jsou třeba zvyklí. Jo? Že vlastně se to ze stáže přiklopí hned na nějaké zaškolení v nějaké firmě a na to, že mě někdo obere osobní kontakty a že mě někdo nutí prodávat pojistky a tyhle šílenosti, které bohužel jako se dějí a s kterými mají studenti zkušenosti. Ale my jsme vždycky chtěli, aby to bylo transparentní, férový, inspirativní a vlastně díky tomu, a jestli si dobře pamatujete, nikdy tam nebyla nějaký akviziční push do toho, ale až vlastně na konci té stáže tam byla jenom možnost ve zpětnovazebním dotazníku říct, hele, mám zájem jít na pohovor a bavit se o tom vlastně, jak být součástí toho našeho týmu a tohle vy jste vlastně využil a tak to celé začalo. Což mě přišlo až pak skoro líto, jsem si říkal, že kdybych se trochu bál a nezakroužkoval to, že se to ke mně nemuselo tak dostat, což je vlastně pozitivní, protože když jsem někde řekl, že jsem byl na stáži ve firmě, která se zaměřuje na finance, tak se každý křižoval a jenom nastražil ucho a chtěli slyšet, co hroznýho jsem zažil a byli překvapení, když jsem vlastně nezažil nic strašného, ale naopak to bylo jenom pozitivní a vlastně mě to posunulo dál. Jako nutno říct, že vlastně my tu stáž děláme zdarma, dáváme tam, sdílím tam spoustu významných zkušeností, několik lidí tomu věnuje několik hodin svého času a je to právě proto, že víme, že nám to potom dělá dobrý jméno, že nám to přináší zajímavé doporučení, lepší reputaci a vlastně, že přirozeným způsobem z toho získáváme hned nebo později klienty nebo zajímavý spolupracovníky do týmu. A tohle nám dává prostě obrovský smysl, protože to je prostě fér a vy jste toho prostě živým důkazem. Řekněte mi, dneska jako mladí lidi, když přijdou někam jako v obleku a vy jste si dneska vzal pěkně na to i kravatu, protože jako vím, že to máte rád to oblíkání a že to pro vás není jenom póza, tak jsou někdy zaškatulkovaný ježišmarja, tak to je určitě ten pojišťovák, nebo ten dneska prodejce nějakých kryptošíleností, nebo ten je tamhle v tom multilevelu. A mladí lidi musí hodně jako bojovat o to, aby si zasloužili pozornost ostatních lidí, a aby je ty lidi brali vážně. Jak to bylo u vás, nebo jak je to pořád u vás teďka? Je zajímavé, že já jsem si říkal, že nikdy nebudu dělat ve financích a nikdy nebudu nosit kravaty při jakých jiných příležitostích, než byla svatba, pohřeb, maturita a takhle. A vlastně na začátku to tak bylo. Já jsem k tomu byl trochu skeptický, že když jsem viděl někoho v kravatě v mladém věku, tak jsem taky spadal, protože jsem si říkal, no tak to je určitě pojišťovák, na to bacha a takové věci. Ale pak mi došlo, že to vlastně patří k tomu, jestli je to součástí toho člověka nebo ne. Že já když si dneska vezmu kravatu a můžu říct, že ji nosím jako často, tak vlastně vím, že to je součástí nějaký mojí DNA možná a že když na to kdokoliv upozorní nebo mě řekne, že hele, ty jsi mladý, jsi ve škole, máš kravatu,
tak ne, že by mi to bylo jedno, ale vlastně trochu jo, protože vím, proč jí mám. Vím, že jsem ji na začátku neměl, kde to bylo strojený, že vím, že když bych se na začátku po měsíci ve financích vzal kravatu, takže to je fakt jako na sílu, jenom abych se někomu zavděčil. Ale teď už to vím, že to mám kvůli sobě. A to je podle mě nejdůležitější, že ty mladí lidi někde jsou dotlačený do nějakého oblečení, ale jsou jenom proto, že jim šéf řekl, to si vem, budeš vypadat starší. Přitom, když by to bylo, protože si to oblíkli, protože chtěj, tak to bude působit mnohem líp, ty lidi se v tom budou cítit líp a na všechno to bude působit líp. Jaký byly pro vás ty začátky té kariéry? Když vezmu, nebo takhle, můžete i zmínit tu stáž, protože to vám určitě pomohla, že jo? Protože to byla taková předehra, a takový přátelský zápas před těmi oficiálníma zápasama Ligy mistrů. Tak vlastně jakou roli tam hrála ta stáž a potom jaký byly začátky té kariéry, protože víme, že ty začátky jsou těžký ve většině případů, ale zase férový a s obrovským jako potenciálem, tak jak to bylo u vás? Když to vezmu postupně, tak ta stáž na rovinu byla to nejlepší, co mě mohlo potkat, protože i kdybych potom nikdy nepokračoval, tak jsem se dozvěděl spoustu věcí, co se lidi v mém věku třeba nikdy nedozví, pokud se o tom jednou začnou o tom bádat sami. Takže jako tam to mě připravilo, jako dozvěděl jsem se spoustu věcí. Co je asi, bych měl vypíchnout jednu věc, tak ta stáž mi dala zvídavost. Že tam jsem zjistil, že vlastně bych se měl o ty věci zajímat a to pak vedlo k tomu, že jsem sám doma si poslechl podcast, pustil knížku. Takže to ve mně vzbudilo to, že by mě neměly být věci jedno. Protože do té doby, přiznám na rovinu, ten můj život plynul, takže jsem šel do školy, protože to bylo nějak nalajnovaný. A když to nebylo nalajnovaný, to znamená po škole, tak buď bylo něco domluveného, anebo prostě to nějak plynulo. A ta stáž mě naučila, že ten čas je jako cenný a že mám směřovat ten čas tam, kam se chci směřovat a že bych se měl zajímat, kam se chci směřovat. A potom začátek ve financích, tak mě to mega pomohlo s tím, že já jsem do té doby se označoval za člověka, který má spoustu kamarádů, prostě nejvíc přátelský člověk. A zjistil jsem, že ne všichni jsou kamarádi, že vlastně máte lidi kolem sebe, ale že když třeba se chcete na někoho obrátit, tak ne na všechny se můžete spolehnout. A to ne jako spolehnout ve smyslu, že jsem naštvaný, že mě někdo na začátku odmítl. To jako k tomu patří, ne každý může být hnedka klient, ale i takový to, že jsem chtěl vědět jenom názor těch lidí, jestli se vůbec pro tu práci hodím. A oni se před mnou tak zamkli, že od té doby se mnou nemluví, protože se bojí, že každý kontakt bude nějaký sale. Takže mi to pomohlo jako tak jako si uvědomit, vlastně jaký lidi mám kolem sebe. No a naučilo mě to, že prostě musím řídit svůj čas líp a celkově se zajímat o ty věci. Nejen o peníze, ale zajímat se o to, co budu dělat odpoledne se svým volným časem, abych naplňoval prostě svoje životní potřeby. A já bych o tom mohl mluvit hodiny, co mi to všechno dalo, ale vím, že prostě to můj život posunulo o dost k lepšímu k tomu, že ať teď půjdu kamkoliv, tak jsem jako přesvědčený, že prostě vím, co se svým životem a pokud bych nevěděl, tak vím, co dělat, abych brzo zjistil, co se svým životem. A kde jste vzal tu sílu a to přesvědčení vlastně přejít ty překážky a ty odmítnutí na začátku? To je dobrá otázka, protože po každý to bylo trochu něco jiného. Já jako nedokážu říct jedna věc, která by mě pomohla vždycky, protože mi přišlo, že jsem si ji pak ohrál. No a když to byl nějaký motivační písnička, tak když už jsem ji slyšel po 20., po 50., tak to možná bylo ohraný, ale vlastně to nejsilnější tak je motivace. Já jako prostě, když jsem našel to svoje proč a ten důvod, tak pak už jakýkoliv odmítnutí mi bylo trochu jedno, protože jsem prostě věděl, proč to dělám a hlavně jsem se zajímal o to odmítnutí. Co znamená vlastně to odmítnutí? Protože na začátku jsem si myslel, že odmítnutí nebo překážka je osobní útok na mě. Že já jsem špatný, že mě ten člověk nemá rád. A pak jsem zjistil, že to tak není, že prostě jenom pro toho člověka to není vhodná chvíle to otevřít, to téma. A přestal jsem si to brát tak osobně, i když i teď je to pořád těžký. Jasně. A možná se s tím setkáváte, každopádně mě by to určitě napadlo, kdybych jako se na to díval teďka jako někde zvenku a řekl si, tyjo, mladý kluk, 24 let, když mě je třeba 35, tak co on mě bude radit jako s penězma, když jich tolik nevydělal, co já, když nemá tolik zkušeností. A jaký je důvod, proč bych to měl řešit jako s váma? To byla mimochodem moje první otázka v hlavě, když jsem šel na pohovor a začal se zajímat o tu práci, tak si říkám, no ale tady jsou lidi, kteří v tom oboru jsou 20 let, 30 let, to jako nepřebiju tady jenom tím, že jsem mladý a mám nějakou energii. No a proto vlastně miluju Sirius a jsem v Siriu, protože najednou se mi ukázal systém,
kde ty lidi, ze kterých jsem měl nejdřív strach, že mě převálcujou, mám na své straně a vlastně využívám jejich čas, jejich znalosti, jejich zkušenosti pro to, aby mým klientům dovedli ty nejlepší produkty, nejlepší znalosti, prostě top službu. Zatímco já vlastně dělám to, co mě baví, a to je potkávám nový lidi, představu naší službu a pak právě ten strach u těch klientů řeší můj tým specialistů, kde vlastně všechno za mě vyřešejí a dodají mu prostě to nejlepší, co jde. Takže se nemají bát lidi, kteří jsou starší nebo stejně starý jako vy nebo mladší, z toho, že jste v tom oboru třeba jenom 3 roky a že jste fakt pořád ještě dost mladý a že tam je spousta rizik. Protože, pojďme si říct na rovinu, často velkým nebezpečím pro klienta je začínající přemotivovaný poradce, který si hraje na to, že umí všechno a že všechno pro toho klienta vyřeší, což vlastně v dnešní době ne úplně dobře jde. Jo, tak pokud se dotýká teda mě, tak se klienti nemusí bát, protože za mnou fakt stojí tým specialistů, kteří mají dohromady víc let zkušeností, než kolik jsem na světě, takže to je jako fakt geniální. A u těch mladých lidí jako potkal jsem se na trhu s tím, že přišel člověk, co byl v oboru kratší dobu než já a hrál si na to, že rozumí všemu, že zvládne vyřídit perfektně věci. A tak jsem se jako to zajímal a vlastně jsem se ptal, jako kolik udělá takový člověk jako hypoték za 3 měsíce. A on třeba udělal 1. A toho bych se docela bál, jako za 3 měsíce udělat 1 hypotéku a tak si věřit, že to jako zvládnu dobře. Ještě v našem věku to ani AI s tím nepomůže, podle mě. To jako... Dobře. A když teďka jdu dál o té klientské služby, kde teda vy využíváte ten typ těch profíků a vlastně vy sám jako tolik nerealizujete ty finanční plány a nepodepisujete, protože to pro vás dělají ty kolegové, tak vy jste ještě k tomu začal školit různý typy open seminářů. Tak co třeba se vám tak jako zalíbilo a do čeho jste se pustil? Teď asi takový největší seminář, co dělám, jmenuje se to, co tě ve škole nenaučili o penězích. Včera jsem měl, myslím, 12. nebo nějak 13. kolo, 13. kolo. To znamená, že se to opakovalo tolikrát. Počítal jsem, že za tu dobu mě přišlo jako slušný desítky lidí. A mně se na tom zalíbilo to, že vlastně ve svém volném čase vlastně předávám lidem to, co jsem se buď naučil, nebo co jsem jako postřehl. A že vlastně pro mě to jsou možná takové jako všední věci, že za náma přijde ten měsíc 10. klient s podpojištěnou nemovitostí, tak nám už to přijde trochu jako, že to je prostě pravidlo, že se obecně ví, že lidi mají podpojištěné nemovitosti. Ale když to říkám těm mladým lidem, jako co jsou třeba na škole a řeknu jim tohle, tak pro mě to je sice všední, ale oni jsou z toho úplně jako unešení, trochu zděšení, ale vlastně mají jako motivaci to najednou začít řešit. A nemálokrát se mi stalo, že třeba zpětná vazba byla to, že se začali ptát svých rodičů, a že i ty rodiče to potěšilo, že jejich dítě se začalo zajímat vlastně o finanční situaci jako rodiny. Takže to mě úplně jako mega potěšilo. A vlastně vidím tam, teď nechci říct, že ta moje přednáška má tady největší dopad na lidstvo, ale prostě na mladý lidi to jako určitě nějaký dojem zanechá a i kdyby si z toho odnesli, že nemají mít podpojištěnou nemovitost a to je celý, tak si myslím, že dobrý. A taky, že když jste začínala, tak tam přišly jednotky lidí a teď, když to děláte, tak už tam máte prostě těch lidí plnou zasedačkou. A to vyžaduje jako určitou míru jen na začátku odhodlání a pak vytrvalosti. Co byste vzkázali lidem, kteří dneska si říkají, taky bych možná mohl začít, ale nechce se mě, nebo ne, chce se mě, ale bojím se, protože kdo by na to přišel. Co byste těm lidem vzkázal? No, ať začnou a ať prostě tu přednášku udělají, i když třeba přijde 5 lidí. Já jsem dělal 1 přednášku, to si pamatuju, bylo tam 5 lidí a 2 z těch 5 už to jednou slyšeli. Ale přišli znova, přivedli nějaký kamarády, bylo tam 5 lidí a já. A jako v hlavě jsem měl takové otázky, že tak to vypadá trapně, tak to nebudu dělat. Ale vlastně říkal jsem si, jako proč ty lidi už si vyhradili ten čas, už sem přišli a i kdyby byli 2, i kdyby byli 3, to je jedno, i kdyby 1, OK, tak to je spíš taková jako schůzka, jako individuál. Ale říkal jsem si, vynahradili si čas, tak prostě to zkusím. Minimálně pro mě je to dobrý a těm lidem bych vzkázal, že i kdyby tam přišlo prostě málo lidí, tak pořád je to trénink pro ně a ve finále se nejvíc posunou ty lidi, co to školí, protože mě to posunulo v prezentačních dovednostech. Sám jsem si u toho uvědomil věci a vy sám to říkáte, že někdy ta přednáška nejvíc namotivuje prostě toho, kdo tu přednášku má. Je to tak? Sám jsem toho důkazem. A
Adame, vy se ještě potom dál aktivně prezentujete na sociálních sítích, na vašem Instagramu, kde vlastně se nebojíte právě jít do těch témat finanční gramotnosti, poradenských služeb, služby, kariéry a tak dál. Kde jste na to vzal odvahu a jaká je ta motivace vaše tohle vůbec dělat? No, na mě na začátku, když jsem byl v tom oboru, začali právě vyskakovat lidi z oboru. Algoritmus pochopil, asi slyšel, že jsem ve financích, tak to tam začal sypat. A já jsem opravdu viděl sami takový jako nepřirozený lidi. To znamená právě mladý člověk v kravatě, nebo prostě starší člověk, který se snažil mluvit jako mladý lidi a bylo to prostě fakt to bolelo. A přišlo mi to spíše takové jako reklamy na nějaký podvody, že prostě takový to typický, otevřete si 10 videí od lidí, co budou Instagram ve financích a 9 z 10 začíná, když přestanete pít kávu denně, ušetříte tolik peněz a budete mít tolik peněz. Všechno bylo jak přes kopírák. A já jsem si říkal, že prostě podle mě jsou stejně všichni mladí lidi, když se dneska podíváte venku na mobilu a je důležitý být v jejich prostě mysli, být jim po boku. A buď můžu být po boku tak, že jim budu každý den psát, nebo obden, aby prostě na mě nezapomněli, prostě jako reklama, jako marketing, což představte si asi všichni, kdyby vám každý den psal jako v nějaký finanční poradce, hele, já jsem tady, já na sobě pracuju, já ti chci pomoct, nepůsobí to dobře, ale vlastně když mě přirozenou cestou, která mě baví, vidějí na těch sociálních sítích, tak pak se mi prostě ozve klient z Instagramu a když se ho zeptám, proč se ozval zrovna mě, tak řekne, že mě v každý den vidí na sociálních sítích a že ho nenapadla jiná varianta, že o ničem jiném nepřemýšlel. A to vás jako pak jako hodně potěší a ta zpětná vazba mě jako hnala dopředu. Když jako jsem vydal první video, za který jsem se styděl, bylo tam 5 lajků, ale vlastně ty jako mě podpořili a řekli, hele dobrý, prostě zlepší tohle, tak mě to hnalo dopředu. Fandím tomu, držím vám palce, jak když jsem tehdy měl nějakých 600 sledujících a říkal jsem, že budu mít 2000, tak se mě hodně lidí vysmálo, dneska to mám 80 000 sledujících, takže jako všechno je možné a důležitá je ta víra, to přesvědčení a pak ta vytrvalost, to zlepšování se a ponaučení se z chyb a tak dále. Věřím tomu, že to má ten váš projekt ještě velký potenciál. Ale ještě řekněte, co tam vlastně ti uživatelé jako najdou, co tam uslyší, co se tam dozví? Tak já jsem to z začátku, jak jsem jako to zkoušel, tak jsem to uchopil tak, že jsem tam dával sám jako videa a reels o financích. To znamená, že jsem se snažil jako předat to, co učíme klienty i lidem, co nejsou klienti, tak jako pravidlo, jak třeba ušetřit prostě nebo vybudovat rezervu, jak má být velká rezerva. A pak jsem dostal zpětnou vazbu, že vlastně ty lidi tam viděli prostě jenom člověka, který mu jde jenom o biznis, jenom prostě jsem furt sdílel jenom finance, takže teď, co tam lidi uvidí, tak tam vlastně uvidí mě, já tomu říkám, že to mám trošku jako influencersky postavený, že nejsem jako tady firma nebo člověk, co by fakt jenom jako edukoval, nějaká vzdělávací platforma, ale prostě dávám tam reálně i svůj život, aby ty lidi viděli, že nejenom, že tady něco sdílím, protože jsem si to někde přečet, ale aby viděli, že fakt na sobě každý den pracuju a že mimo tu práci jsem člověk jako oni, že prostě po práci jdu běhat, i když to jsou někdy šílený časy, když se jako prostě protáhne přednáška nebo něco, ale prostě, aby ty lidi viděli, kdo jsem. To znamená, že na mém Instagramu lidi vidějí, kdo jsem, s jakou službou jsem spojil svoje jméno, s jakou firmou jsem spojil svoje jméno, na čem všem pracujeme a díky tomu, čeho všeho můžou být součástí, protože můj Instagram není o tom, aby jenom to ždímalo, že každý bude klient, ale vlastně je to o to, aby se lidi něco dozvěděli novýho a mohli být součástí toho. To znamená, že já se nebráním tomu, že někdo se ozve, nebude klient, ale třeba se mnou bude dělat přednášku pro veřejnost. Prostě jsem otevřený tomu vytvořit komunitu lidí. A jaká je podle vás a z vašich zkušeností dneska finanční gramotnost u těch mladých lidí? Mladí lidi já beru teďka 18, třeba až 30. A tak jaká je finanční gramotnost a jak se vlastně dívají na to téma vůbec, jako správy těch osobních peněz a té důležitosti? První, co mě vyběhlo v hlavě, tak je téma investic, protože to mně přijde trendy. Když si otevřete internet něco, tak jako investice jsou mezi mladýma lidma trendy a hodně se lidi o to zajímají. I z těch přednášek můžu říct, tam se vždycky lidí ptám a vím, že když tam je jako mladý člověk, přesně v tomhle věku, tak většinou zvedne ruku, že se nějakým způsobem o to zajímá. Ale když půjdeme do jako fakt téma finanční gramotnosti, to znamená nezainvestovat a neprodělat všechny peníze, ale mít tam i tu rezervu, kdyby náhodou něco, tak tam už ty lidi selhávají. Že vlastně oni vidějí to hezký, že někdo na internetu sdílí, že investoval 10 let do největších firm v Americe a vydělalo mu to na Audi. To vidějí, takže to chtějí dělat taky.
ale potom už tam jako málo kdo dá, mějte rezervu, protože se mě teď prasknul zub a musel jsem dát 15-30 tisíc za nový zub. To už tam málo kdo dá, protože to je málo trendy, ale ve finále to je stejně důležitý, protože to vysněné auto nebo cokoliv s těma investicemi může mnohonásobně oddálit. Takže ta finanční gramotnost potom jako taková není na takový úrovni. A co vy jako byste chtěl naučit ty mladý lidi? Co byste jim chtěl předat? V rámci právě, ať už práce s penězma, a nebo s tím mindsetem celkově. V rámci mindsetu bude to znít, že to je trošku mimo finance, ale vlastně mi to přijde důležité úplně do života, tak je právě mít ten zájem. Že jako vlastně to, že někdo není finančně gramotný, není problém, ale problém je, že ten člověk nemá zájem to nějak spravit. Takže ty lidi by měli by chtít mít zájem a chtít to mít dobře. Protože já jsem si totálně osvojil pořekadlo, komu není rady, tomu není pomoci, protože jsem za tu dobu už poznal spoustu lidí, kterým jsem fakt chtěl pomoct, protože na tom nebyli finančně dobře, ale prostě jim jste mohli říct cokoliv a oni prostě neměli zájem na tom pracovat. Takže to, co bych chtěl jako předat na tom Instagramu, proto tam někdy nemám problém sdílet i téma mimo finance a třeba něco o umělé inteligenci, něco o sportu, protože prostě podle mě je základ mít zájem a jak máte zájem, tak vlastně ty témata se tak prolínají, že dřív nebo později stejně dojdete k financím a když už víte, že máte mít zájem, tak budete mít zájem i o ně a tím se zvedne finanční gramotnost. A v těch financích tak si myslím, že ten zájem by nejvíc měli mít o tom, jak se dostat do bodu, kdy peníze nejsou stres. Protože si myslím, že pro většinu lidí to je fakt jako zdroj stresu, jenom si to nepřiznají. A co třeba jako aktuální téma mezi mladými lidma? Čeho se bojí nebo čeho se stresují? Tak to je, dneska jsem o tom měl trošku přednášku ve škole. A čerstvý téma. A to je vlastně, jestli budou moct dosáhnout na vlastní bydlení. Protože drtivá většina mladých lidí, jako minimálně v mém okolí a v rámci práce, tak prostě se trochu jako smířili i s tím, že to snad nikdy nedopadne. Že nějaký influencer, třeba teď jsem viděl nějaké srovnání, že třeba průměrný byt v Praze za 11 milionů pro rodinu, tak je měsíční splátka hypotéky třeba 60 tisíc. A když tohle vidí člověk, který studuje, nebo má první práci, kde má 38 tisíc čistýho nebo hrubýho, tak vlastně se předtím totálně uzavře a to se bohužel děje. Takže myslím si, že takový největší téma je, že mladí lidi se bojejí nebo nevěřejí, že jednou budou mít svý bydlení. A s tím teda se doplnit ještě souvisí ten strach mít rodinu, protože když máte nejistotu s tím vlastním bydlením, tak ještě do té nejistoty přivést dítě nebo děti, tak je další jako stres a pochybnosti a proto si myslím, že jako, nebo nejen proto, ale taky proto mladí lidi dneska jako často přemýšlí nad tím, že třeba rodinu mít ani nebudou. Což je často škoda. Vy jste zmínil, že vytváříte na těch sociálních sítích, na tom Instagramu nějakou komunitu, ale já taky vím, že vytváříte komunitu v rámci vašeho pracovního týmu, protože i částečně společně máme takovou vizi vybudovat tým mladých lidí, kteří budou mladí, slušní, ale ambiciózní, úspěšní, ale úspěšní díky tomu, že fakt dělají správné věci správně. A to je velká výzva, protože ono není úplně jako zase tak těžký jako být mladý, bohatý, když prostě u toho okrádáte lidi. To dneska těch možností na tom trhu je hodně, ale prostě fakt to udělat tím maximálně kvalitním, etickým způsobem, kdy vlastně ty lidi rostou osobnostně, kariérně, finančně a s tím rostou jejich klienti a tak dále, tak to je prostě mega výzva a to je náš úkol teďka pro následující měsíce. Tak jako vlastně proč to sám děláte a co od toho očekáváte vlastně? A co vás na tom baví třeba? No, mě na tom baví nejvíc to, že sám toho nezvládnu tolik jako s týmem. Já jsem od malička týmový hráč, já jsem hrál fotbal a vždycky jsem byl takový jako přirozený lídr, že když se třeba volil kapitán, tak ty lidi si vybrali mě, když jsem tehdy třeba byl nejhorší v týmu. Stalo se mi, že když jsem byl skoro nejhorší v týmu, tak si mě stejně vybrali za kapitána, že jsem je dokázal podpořit a byl jsem jako takový vůdčí typ a to prostě ve mně je a já si nedokážu představit, že bych jako dělal dobrou práci, ale dělal ji sám. A teď jako jasně, sám nejsem, protože vždycky to řeším s klientem, ale sám, že se potkáme na poradě, je tam 10 mladých lidí a všichni si řekneme, co jsme za ten týden zažili a zjistíme, že děláme fakt jako dobrou službu v mladém věku a že prostě
ono to bude znít teď přehnaně, ale že kultivujeme ten trh, protože díky tomu systému, co máme a díky tomu, co se všechno učíme, tak já dokážu jako fakt s čistým svědomím říct, že člověk z mýho týmu nebo z našeho prostě, který bude mladý, dokáže v pohodě dát do kapsy člověka, který je v oboru klidně 30 let. Úplně podle mě v pohodě. Ne tím, že by 1:1 na sebe stříleli, kdo toho ví víc, ale tím přínosem a tou službou, protože za tím mladým člověkem stojí tým specialistů a to prostě vždycky přebije člověka, který se fokusuje na všechno. A protože tím, že se fokusuje na všechno, se nefokusuje na nic. Takže mě láká prostě mít ten tým lidí, kde máme co sdílet a přesně jsem to viděl u vás v týmu, když jsem se do toho týmu zařadil, že to není jenom tady tvrdá práce od do a vidíme se zítra, ale vlastně, že tam jsou ty zážitky, že jsme parťáci, kamarádi a těšíme se na to, že podnikneme něco jiného. Mě totiž na té historce o těch kapesníčkách od vás baví to, že pak uplynul nějaký čas a my jsme sami 2 letěli do Itálie na fotbal a já to trošku přeháním, ale říkám, a spali jsme v manželské posteli, protože tam jiná nebyla. Jo, to si pamatuju. Velmi aktuálně a živě si pamatuju samozřejmě ten fotbal, ten byl parádní, ale taky si aktuálně pamatuju ten hotel, na kterém jsme byli, kde byli vedle fanoušci toho nějakého klubu a ten hotel byl v podstatě takový hotel hrůzy a my jsme tam spolu spali v té manželské posteli a říkali jsme si, ať už ráno, že si to přežijeme. No ale to je na jiný příběh a na jiný podcast. Každopádně kdyby teďka nás poslouchal nějaký člověk, mladý, který si říká, tyjo, finance dobrý, baví mě to, bavila mě práce s lidma, chtěl bych být třeba svobodný, chtěl bych si ovlivňovat příjem, ty vole, finanční poradenství, ty vole, to prostě, tam to dělá ten blázen, tam ten blbec, tam ten, od něm se říká, že tam ty lidi okradl a bude kolem něj jenom taková ta negace, takový ten negativní jako opar, tak co byste těm lidem doporučil? Ať tomu věnujou víc času a nenechají to, že slyšeli od někoho něco, to je prostě hrozně málo podle mě. Jako nenechat se tím odradit, protože víte, jak fungují drby. Prostě ono to mohlo být buď úplně jinak a ten člověk se dozvěděl jako prostě malou věc, která je 10krát nafouknutá, a nebo prostě to je pravda, ale prostě jenom je to špatný člověk nebo špatná firma. Podle mě je to všechno jako o lidech. Samozřejmě firma je systém, takže i ta firma hraje velkou roli, ale potom je to o lidech a jsem přesvědčený, že prostě vždycky to záleží na tom, od koho se jdu učit. Protože pokud můj šéf bude nějaký prostý slovo třeba, tak prostě pravděpodobně to budou i ty lidi, protože to tak bude učit. Pokud je tady někdo, kdo je proslavený tím, že tady udělal nějaký průser a že jako je s tím v pohodě, tak prostě to tak asi bude i v tom celém týmu. A takže těm lidem bych doporučil, ať si udělají prostě průzkum trhu, zjistí, jaký jsou na trhu firmy a jaký jsou s nima zkušenosti. Nenechal se odbít tím, že si napíšu jméno firmy, vyskočí první 3 dobrý recenze, 5 hvězdiček a si řeknu vlastně, takže OK, takže to, co jsem slyšel, je špatně, to ne. Podívat se na nějaký kauzy a tak dál a prostě víc jít do hloubky, protože většina lidí na rovinu v jakýmkoliv oboru se podívá třeba na první 3 firmy, co vyběhnou, což jsou většinou ty největší, co mají třeba nejvíc zaplacenou reklamu, a už jako se nepodívají dál, ale vlastně dál se může skrývat úplný jako poklad a zlato, na který nemusí narazit. Takže zase bych doporučil těm lidem mít zájem a věnovat tomu trošku času a prostudovat si a zjistit si o tom něco. Mm-hmm. Kdyby teďka ten člověk si právě o tom něco zjistil, že jako fakt jsme skvělá firma, fajn parta lidí, zjistil by, že váš Instagram ho baví a vy jako člověk taky a šel k vám do týmu, tak co vlastně tam získá? No, je to v podstatě, jak u klientů za mnou stojí tým specialistů, tak to můžu nazvat úplně i u budování týmu a rozvoje kariéry, protože to tady není, že bych ho teď učil to, co jsem se naučil za 3,5, za 4 roky a pak mu řekl, tak a teď jsme na stejné úrovni a jsme na to sami zase naučit všechno, ale vlastně získá další specialisty, tentokrát jako odborníky v kariéře, kteří už vybudovali, ať už jste to vy, ať už je to spolumajitel Michal Opl, ať už je to Lukáš Hlavička, co je můj garant, prostě získá lidi, kteří v tom oboru jsou zase desítky let, 10 prostě let plus a už něco dokázali, už vybudovali nějaký tým, už jako vyšlapali tu cestičku do nějaký úrovně a dokážou nás všechno naučit. Takže ve mně ten člověk získá jako parťáka, který ho nenechá prostě na místě a já to jako nemám rád, když vidím třeba nováčka. Teď ne, že bych někoho jako kopal do zadku a nutil prostě, to nikdy nejde, vždycky to ten člověk musí chtít sám,
ale ve mně získá prostě parťáka, který nebude nad ním a říkat mu, jsem tady o 3,5 roku díl, takže ty budeš dělat tohle, protože jsem to tehdy dělal taky, ale jsme vedle sebe a pušujeme se, kdo toho udělá víc. A to mě na tom baví nejvíc, že já tady nejsem pro nikoho jako nějaký šéf, ale já jsem tady prostě parťák, který chce s mladýma lidma nahoru a proto pušuju je, protože vím, že když budu pušovat je, tak oni budou pušovat mě. Ještě mi řekněte, jak vlastně vnímáte Sirius jako firmu? Co když řeknu Sirius Finance, co se vám vlastně vybaví? Co zatím vidíte? Za tím logem? Životní příležitost. Jako já vlastně, pro mě to je love brand, já Sirius jako mega miluju, fakt to jako můžu říct takhle upřímně, ať už lidi v té firmě, ať už význam toho loga, jen taková drobnost, ale se mnou to jako hodně rezonuje a vidím v tom prostě to, že to je příležitost, který se nikdy nechci pustit a chci toho být velkou součástí, aby když se řekne Sirius, aby se spoustě lidem vybavilo právě moje jméno. Dobře, tak doufám, že to tak bude a budu vám držet palce. Děkuju. Teďka pro vás tady mám takovou sadu otázek, kde poprosím kratší odpovědi, protože už se blížíme do finále toho dnešního rozhovoru. A první otázka je největší lekce, kterou jste dostal, kterou jste si prošel za poslední rok. Lekce. Že lidi se můžou na vás do očí tvářit nějak, ale realita je úplně jiná. To, že vás někdo podělal. No, dá se to tak říct. To je život. To se prostě někdy stane. Největší chyba, která vás posunula? Neposlouchat, co mi zkušenější a úspěšnější kolegové říkají. Co vás ráno nejvíc nabíjí? Hudba. Co posloucháte? Rap, český rap. Dobře. Kniha, která vám změnila život? Tam bych řekl, říká se tomu Svitky, je to největší obchodník na světě a to mi totálně změnilo život. A teďka jednou větou, kde nebo jak se vidíte za 5 let? Na ředitelské pozici jako akcionář Syria s velkým týmem někde na team buildingu v zahraničí. Krása. Tak jo, já vám, Adame, přeju, ať se tady tohle všechno splní. Máte obrovský potenciál, ale víte, jak se to říká, možná z vás něco velkého bude, když vás něco malého nesežere, protože někdy se ty lidi vzdají velkých věcí skrz úplně malý důvody, jo, a nějaký blbý keci nebo hejty některých lidí, kteří jsou ve finále bezvýznamní v tom životě, takže pevně věřím, že se tímhle nenecháte nikdy semlít a půjdete si vytrvale za tím svým cílem, protože na to zcela jistě máte. Díky moc, že jste přišel a pevně věřím, že se tady ještě někdy potkáme. Děkuji za pozvání, bylo to super. Rádo se stalo. Tak to už je, vážení diváci a posluchači, všechno. No a samozřejmě já se budu těšit na příště, protože to zcela jistě bude opět velmi inspirativní paráda. Mějte se krásně. Mějte se hezky.